Zdravím celou frekvenci 1. Úplně na začátek se vám chci omluvit, že jsem se na vás trošku vyflákla poslední dva týdny. A tak znáte to, malá byla nemocná, do toho se týmu moc nedaří, takže nálada nic moc. No ale dneska jsem se rozhodla vám ukázat, co dělám po večerech. Nekoukám na bednu, nelakuju si nechty. Já běhám. Mám takovýhle parádní pás, který jsem si teda tak trošku vyklučila. Takže musím doma hodně poslouchat a musím teď strašně vařit. A pec. No a běhám teda i s malou, abych měla přehled, mám jí teda na monitoru. A v podstatě musím říct, že jako jsem docela poctivá, že tím, že to máme doma ve sklepě, tak běhám určitě v obden, někdy se snažím i každý večer. Ale vy, co máte děti, tak víte, že jako v 9 večer už moc energie nezbývá, takže dneska jsem vlastně nakrmila malou, vykoupala malou, uložila malou, ne, to kecám, dneska ukládal Michal. No ale musela jsem udělat večeři a vlastně nějak tak poklidit kuchyně, teprve potom jsem se dostala sem. Takže jenom abyste věděli, že se neflákám. No a příště si nenechte ujít můj blog, protože vás vezmu do Family Room, to je místo, kde čekají rodinní příslušníci na hráče tady v NHL, takže pokud vás to zajímá, tak se ze mě nechte ujít. Já jsem se teď zadýchala už jenom tím, že jdu a mluvím, tak to vypnu a jdu si dát svých 5 kilometrů, aby mi nenarostla prdel. Tak zase čau příště.